Jo, vedro je brutální, no, ale super, dobře.时光的河静静流淌着歌谣，那些青春的梦已随风飘远了，留下的回忆像繁星闪耀。当我老了，脚步变得更迟缓，夕阳的暖洒在斑驳的小山，曾经的欢笑已化为了过往，心中的思念像月光悠长。回首往事，有多少遗憾和彷徨，但爱与希望一直在心中滚烫。那温柔目光是我一生的珍藏。当我老了，还会回味那些时光，那甜蜜过往是我最美的勋章。Neděle nebo neděle, maká se pořád. Střihnul jsem vlasiska a robota každý den. Hele kámo, ta turanka vyjebaná je všude, celým v tomhle obdélníku. Vpravo od toho trojúhelníku je to úplně plný té turánky. Invazivka velká, tak já nevím kurňa. Nevím o tom, že by tady dřív byly vstavače, ale teďka tady jsou vstavači na téhle louce, tyjo, vůbec. Krávy, tyjo. Běžte, já vám chci tam dát jenom tohle sto. Šup, běžte do háje. Hej. Hele, vůbec nejde startování, tady to se úplně zaseklo. A tady to předotří, co má, tě požádám taky vyplachtit k cestě. A tam je taky hromádka za těma rozmarinkama, takže to vyplachtit, tady ty hromádky jsou úplně v pohodě. Jo, je to pěkně, no. A Bazíčku, kde seš? No, jasně, no. Já si tak sekám trávu a právě mi vletělo z křoviňáku kamen do šulina. Tak mě to poskládalo, tak tady skoro brečí. Ale jinak je to pěkně. Opravuju výsadbu, co jsme tady vysadili les, tak je potřeba tomu opravit kůry nějaký a ochrany. Přímo v rozmarince ustlat. Tady jedna postel, tam druhá postel, tam třetí postel, tam mi žere teďka to, co tady jdu namotat, to lano.